V tuhle chvíli máme částečné úvazky, některé pozice jsou koncipované třeba jako sdílené, ale není to tak, že by ty osoby, které spolu jsou na tom sdíleném úvazku, dělaly totéž. Spíš se snažíme jít tou cestou, že vymezíme každému trošku jiné kompetence v rámci té jedné pozice, tak aby si to každý vlastně tu svou práci mohl dělat kdy chce, jak chce a nebyl vlastně závislý až tak moc na tom, co ten druhý udělá, co mu dodá, kdy mu předá jaké informace, protože tohle je samozřejmě komplikované. Takže každý má zadaný svůj úkol, svoji práci, ví, co kdy má být hotové a tohle nám problém je, to nebudu zastírat v tom, že ten tým je málo diverzifikovaný. V tuhle chvíli jsou to z 99% ženy, z nich jenom některé už ty děti mají, některé třeba ještě ne. Ve chvíli, kdyby třeba většina nebo polovina, třetina odešla na mateřskou dovolenou, tak by to problém byl. Naše cesta je ta, že ten tým chceme diverzifikovat.